Je zima. Natočíme nějaký to video? Ne, jako kašlem na to letos. Ne, ale jako spíš... Co tam říkat furt? Já už nemám žádný humor. Připravený a... Je to... Bojím se, že to bude trapný a... Nevím. Máme tady další pokračování legendárního projektu Kluci na kole. Aha. A tentokrát se naše cesty uberou na východ. My jsme teďka ve Velkých Pavlovicích, jo. Kde většinou oslavný proces většinou probíhá až na konci cesty. My jsme se rozhodli, že to uděláme obráceně a tu naši cyklotur oslavíme už na začátku. Jo. Protože se tady koná noční putování za vínem. To znamená, zaplatili jsme si Symbolických 500. Symbolických 500. A dostali jsme krásnou vymazlenou skleničku. Naleštěnou, hele. A k tomu samozřejmě na krku, na té tkaničce, mám pytlíček. A ještě mám upomínkový předmět. Tak můžeme jít do dalšího vinařství. Vidíme, co mají na vína. A podle našich informací by měl být přístupný i sklep, takže jdeme na to. Pojďme. Ještě několik metrů a budeme vevnitř. Vidíš, jsme skoro tam. A už jsme tady. Voní? Voní poměrně dobře. No a to relativně jo, když vypadá, že ještě... Hodí se k červenému mozdu. K sídlu. Pozor na hlavu. Jo, dobře. Už můžete cítit tu příznačnou vlhkost. Myslíš, že to tady mají trošku plesnivý? No, jako trošku se toho tady štítím, no. Čeho? Třeba tohohle vypínače? No to není plíseň, ne? A to je ta zdravá plíseň. Ní říkají, že černá plíseň, že ta je dobrá. Tu si tady pěstujou. Tak povídej. Máte doma dlouhou chvíli, až vám z toho srdce pílí. Já už přestávám mít zábrany. My jsme totiž dneska večer usínali asi tak v jednu hodinu přímo na vinici, stylově. Romanticky hlavně. No, když říkají stylově. Ochutnávali jsme víno, pak jsme usnali přímo na vinici. Byl ohňostroj, ten jsme pozorovali z rozhledny. Akorát, že potom začalo pršet, asi tak o půl páté ráno, tak jsme si říkali, Hrome, co budeme dělat? No a protože večer jsme si všimli krásného přístřešku, který má akorát tu nevýhodu, že je uprostřed vesnice. Ano. A je tady trošku, jak už jo. Jsme na to zvyklí, je tady trošku nachcáno. A je to přímo za špitovní stí. Ano. A tady ten hezký zvon nám to byl každých 15 minut, když jsme se nádherně vyspali. Ano, ale nakonec já jsem teda nemohl usnout v těch 5, když jsme museli autem z té vinice přijet. Ahoj, dobré ráno. Takže je první den. A já jsem to chtěl dopovědět. Začínáme. Autem z té vinice jsme museli přijet sem. Já jsem ještě takovou vyhralej.
tebe, kamarád, za všechny peníze. Vidíte, jsme v cyklistickém, takže konečně máme za sebou 40 km autem. Ano, protože prší, tak jsme kola nechali koli. Dávali jsme si 4 kola, místo 2. Jo, máme 4 kola a já mám v ruce ještě jedno kolo. A dělám. Brm, brm, brm. Ano, a nacházíme se ve vyvoněných lázních slovenských. A zatím, co jsme měli možnost poznat místní, tak se jednalo o samý... A já jsem chtěl říct, že já nejsem žádnej... A ještě, to je ale hodně sprostý. No. Michal hrozně bych chtěl tady najít nějaký. Co? To... Tak ne. To slyšíš. Co je na tom jako jít do sauny, tak vtipnýho, prosím tě. No, když ona, ta slečna říkala, že je potřeba to pořádně rozkůriť. Tak já nevím, jestli jako v těch 5 eurech. Takže půjde s náma, jakoby, jo, nebo? No asi jo, to vypadá. No, tak skvělý, za 5 euro za hodinu, to nemáš ani v Holešovicích. Tam jsem nebyl, ani nepamatuju. Vyrážíme? Ne, to vyrážíme, chvilku už to nepíšu, takže můžu budem pokusit mě chlapat. Ale uvidíme, protože podle předpovědi nebylo úplně na věcí, takže asi nemusím vám obleče, jdeme si kahoty, jdeme si domů a můžeme jít. Aby tam bylo vidět to náměstí. Blíž. Tam bylo vidět to náměstí za náměstí. Náměstí v Žilině. Znamená je to asi 85 km. Ano, 8, takhle. Asi máme 85 km, vidíte, že tam chodí lidi v deštnících, takže... Kde oni chodí? A jsou oblečený do deštníků, no přesně. A trochu nám kape, no. Teďka chči je dost. Teda. Tak krom toho, že jsem se posrál, tak mám ještě mokrý trik. Ne. No, ale to já jsem potřeba už od rána. Já jsem ti říkal, ať si dojdeš v tom Tesku. Takže teďka jsme jeli po takový dementní degenský silnici, kde jsme měli asi tak 10 cm volného prostoru, vpravo byl příkop a vlevo byly kamiony. A k tomu? K tomu chcelo a tak. A ještě nám ujel vlak. No, to je taky. Ale my pojedeme vlastně na kole celou cestu, takže no, nám to je jedno úplně. Teďka vůbec nejedeme na vlakový nádrží se podívat, kolik to jede. A fakt tam dojedeme na kole. Tak jako, když je takhle hezky, tak nemá vůbec cenu jako... Řešit nějaký vlak, ne? No, tak... Jedem. Jinak ty ponožky, jak jsem si v Žilině vyměnil, tak už jsou mokrý. No, tak to já už mám taky mokrý. A ty, jak jsi změnil ty trenky, tak už předpokládám, jsou zase posraní. Ne, podle mě ti bylo dané špatně. Protože jsi remcal, když jsme jeli na kole. Ne.
bylo špatně z těch haušků. A jsi špíček? To je pro pravý chlapy. Tady jsme si s kamarádama dali štamperly, nějaký... No a tak to ve mně to trošku povzbudilo a tak jsem se šel zbavit, chtěl jsem se zbavit těch halušků, ale když jsem přišel na ten záchod, tak jsem si řekl, co bych se s tím sral, že jo. Tak aby jsme se utmířili, tak... tak tady máš ode mě srdce. Takže jsme na vrcholu, na sedle, které se jmenuje Čertovica. Vyvíjí se 1238 metrů nad mořem a teďka už nás čeká po tom hrozným stoupáku, který jsem tak 3 hodiny jel. Tak teďka už nás čeká jenom krásná cesta z kopečka asi 60 km do Banské Bystrice, kde na nás čeká Daniel, který doufám už moc nezvrací a zítra se přidá. Dobrou chuť. Neseru. I got my man who could ask for anything more. Ooh, one man trouble. Ooh, I don't mind him. Ooh, I will find him. Ooh, round my door. I got rhythm. I got music. I got my man who could ask for anything more. Ooh, could ask for anything more. To je moje nová holka. Jo. Ona mě má ráda. Má všechno, co chlap potřebuje. Má docela pěkný... Řetízek. Oči. Magič. Pásek. To je moje nová holka. Má všechno, co by měla mít. Aha. Různou barvu očí. Divný jazyk. Děvává. Hezká, milá. Milá. Tak to máš fajn, tak já jdu zase za tou svou, hele. Tak. Základem jsou sádlem napuštěný boty. Pevný v kotníkách, kvalitní přilba a kvalitní rukavice. Tak poznáte dobrého cyklistu. Haló, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Luxusní pokojíček. Jako takhle, mohli jsme mít za 8 eur vymazlený pokojík s vlastním sociálním zařízením, ale my jsme řekli, tohle nebudeme dělat, tohle reklamu nemám hrozně rád, to každý hrozně kopíruje. To. Mm. Dobře, takže my jsme si řekli, že ne. A neudělám to s těma rukama. A radši jsme si vzali... Radši jsme si vzali Alpu a užijeme si to v karavanu. No, to je lepší. Takže tohle je náš karavánek, jo, tady. Vidíte, taková kuchyňka tady poskromnou. Jo, tady polička, tady má Dan svoje šmajchl kabinetíček, jo, vzadu dveřiny. Tam se budu šmajchlovat sám dneska. A na druhé straně to vy nevidíte, ale přesně tady mám takovou kajutu, dalo by se říct já. No a jinak je to z papondeku. Občas to vidělo i nějaký dřevo. Jako k trvalému bydlení to není. Ale... Shledávám to, no. Na noci tady můžeme pustit klidně plyn, kdybychom nemohli usnout. A nebo rádio, to jsou dvě možnosti. Já si pustím ten plyn. Já si pustím rádio. Tak jo, takže... Nezbývá, než popřát dobrou noc. A ne? Ještě slovensky, řekni to slovensky. Dobrú noc. Zdávám cará raju chajda.
všem věrným pánám. Chceš vědět. A kolik ti přijde ta servírka, jak říkal, že jsi pozval k nám do karavanu? Co? Kolik přijde? V 10? Už tady leží, ne? Jo, a já jsem si ji nevšiml vůbec. Ne, slečno, jako se voláte? Já jsem Naďa. Naďa. Pojď ke mně, Michalko. Pojď ke mně, spravím ti fajku. Co to je? Co to znamená? Že ti spravím tu fajku tvoju. Spravit fajku znamená opravit fajku. Já nemám nic rozbitýho, ale... Já se na to pozerám. Tak se pozerej, no, tak počkej. Ne. Je tu Danko. Je tu... Tak... Michal, tvoje lofa se mi páčí. Tak se pozeraj, já nemám nic rozbitýho, ne? To až já zkusím. Tak to zkus. Tak já nevím, chtěla mi spravit fajfku, a ne, všem se tady směje, tyhle. Michalko, pojď se ke mně lehnout. Na teď už jdu, jo. Počkej, já si sundám tričko, jo? Ty píčko. Co znamená píčko? To nemáme na Slovensku. A jdu na to. Ne, to je. Tak se tam běž podívat. Co to je vlastně za řeku? No, podle mě to je ta řeka Acheron. My už jedeme spolu na druhý břeh. Tam se potom natoč Chárona. Byl ten převozník. Chárona se natočím, počkej. Je tady. Dobrý den. Dobrý den. Ven. Takže, kde jsme, Dané? No, ochutnáváme podolajskou stezku. Po douškách ochutnáváme podolajskou. Já doufám, že ji jako neochutnáme doslova, že se nevysekáme někde. Jo. Ochutnávají naše pláště. Jsou 4 odpoledne a pořád je vedro jako v prdelce. Tam už je Maďároš Ungároš. Maďároš, tady je Slovákoš a bude tam i Rakušoš. Já tam chci být taky. Ne, já ti to nedám, to zase. To by bylo zbytečné riskování, já se natočím takhle, jak jedu. Trošku narcis, ne? Ještě trošku tu pusinku musíš. Skvělý. To je přesně ono. Mucinky moje. Ahoj. Mucinky ti to slušíkuje tady. Byl bazén na té lodi. Jo, že tam mohli skočit. Takže kde jsme teda? Aby to bylo i těm přihlouplým, jasný. Blavě? Blava, to je hlavní město Maďarska. Aha. Pojď na tuhle stranu spíš, já se bojím, že spadnu do auta. Krom toho budeš taky vidět. Takže jsme v Blavě. Jsme v Bratislavě, což je hlavní město Maďarska. A máme 140 km. A já už teďka dlouho nechci na kole sedět.
Třeba až v září pojedu znova na kole. Takže dobré dopoledne, je pátek, 10 hodin a vy máte exkluzivní možnost sledovat závod dvou hrdinů. Hrdina číslo 1 jsem já. Hrdina číslo 2 je můj kamarád Michal a dáváme si závod, při kterém já jedu z Bratislavy vlakem do Trenčína, což je asi 130 km. Michal jede na kole do Velkých Pavlovic. Já jedu potom z Trenčína ještě autem do těch Velkých Pavlovic, takže já to mám asi 260 km vlakem a autem. Michal to má asi 100 km na kole, takže kdo tam bude dřív, kdo bude první, sledujte, neodcházejte. Jinak vozy tady mají extrémně slušné. Já například cestuji bohužel teda třetí třídou, ale má to několik výhod. Je tady pisoár a je tady v podstatě i kabinka. Když chci, můžu si otevřít okýnko a nahlédnout. Čau. Nedělej, že tady na mě utěkáš, jo? Utíkal jsi na mě. To je dost, že jsi tady. Nic, tak máme to za sebou. No, tak ale... Soutěž byla taková, že kdo bude první ve Velkých Pavlovicích a tam pojedeme spolu autem, takže tam budeme asi oba stejně. Tam... Což jsem vlastně rád, protože... Nemáš rád vítězů a poražených. Ne, budu rád. No, rád jsem vítěz, ale prostě budu rád, když to bude plichta. Potěšení na dnešní.